Bylo, nebylo. V lese stála krásná chaloupka. Sotva majitelé vytáhli paty, objevila se zlá obří kapka. Nenechala chalupu chalupou a hned se vkradla dovnitř. Kam sáhla, tam zůstaly stopy. Chudák sluníčko se na tu skázu nemohlo dívat. Nejdřív zkusilo kapku vyhnat vlastními silami. Marně, ale pak ho napadlo. Solar Venti. Čerstvý, teplý vzduch kapku nejen probudil, ale navždy ze světa zprovodil. Zazvonil zvonec a z vlhkostí je konec. Solar Venti. Vzdušné solární panely. www.solarventi.cz